Vše, co se zelená a květy, nám dělá radost, avšak nezřídka se nám nedostává času nebo se nám nechce špinit si ruce od hlíny, abychom si mohli užívat skutečné krásy rostlin. Květináče Lečůza vám k tomu poskytují optimální řešení. Samozavlažovací systém Lečůza zásobuje vaši rostlinu zásobníkem na vodu ve dně květináče až po 12 týdnů přesným množstvím vody potřebným pro optimální růst. Lečůza. Tak jednoduchá může být péče o rostliny. Samozavlažovací set Lečůza je k dostání pro každý květináč Lečůza. Montáž je zcela jednoduchá. Pro venkovní použití odstraňte u vysokých květináčů oba šroubové ventily ve dně květináče. Přebytečná dešťová voda tak může odtékat ven. Nyní postavte dělicí dno s plnicí šachtou do výjímatelné vložky. Poté zasuňte indikátor stavu vody do plnicí šachty, nasaďte výko plnicí šachty, hotovo. Po montáži samozavlažovacího systému rovnoměrně rozprostřete substrát Lečůza PON, který je součástí dodávky jako drenáž na dělícím dně. Nyní naneste na substrát Lečůza PON kvalitní zeminu pro rostliny pěstované v nádobách. Nechte přitom dostatek místa na kořenový bal. Potom rostlinu zasaďte, nasypte zeminu a na závěr zeminu dobře přitiskněte. Zasuňte přiložené 4 trubky do otvorů ve dně. Nyní můžete vsunout výjímatelnou vložku do květináče. V prvních 12 týdnech zalévejte rostlinu na zeminu ze zhora. Tak dlouho totiž trvá, než kořeny rostliny dorostou do vlhké části a mohou si sami zásobovat vodou. Po této růstové fázi naplňte zásobník na vodu poprvé plnicí šachtou až k indikátoru max. Nyní se bude rostlina až po 12 týdnů optimálně zásobovat vodou, aniž byste ji museli zalévat. Samozavlažovací systém Lečůza je založen na desetiletí vyvíjeném know-how profesionálního ozelenění interiérů a je vhodný pro všechny druhy rostlin. Lečůza. Tajemství krásných rostlin.